to vyndám znova, víš co teďko? Hej. Co? Že to vyndám znova. Jo. Tak jo. Že máš to tady tou stranou. Nad čím přemýšlíš, Luboš? Takovou stranou. Čůl na místě. To dělej, tak to udělej znova. Už to je skoro. Zkus to, já už vím jak na to, víš co. Jo. To je dobrý hlavolám. Ty si tě otočil, asi v prdeli. Co to natáčí? To natáčí, jo. No. Nemusím to znova mačkat. Ukaž tam aspoň Lukáši. Mám špojko. Hej, a sledujte ho. Takhle tam strčím. A to až furt tavalí. A kouzlo. A je to tam, o to teď ty. To si teďko počtu z pana Špuntíka. Podívejte se. Tak, hop, pan Špuntík. Pan Špuntík. Jo. A už to leze, jo. Ale to nasleduju. Jo, pane Špuntíku. A pan Špuntík už je na světě. Teď já nenatáčí to jako. Já už to nemůžu držet, jak bojí ruka. Teď to dáš to. Pořád, teď už to natáčím po třetí. A pan Špuntík je tady. Zase. Já tě Ale tady už. Hele, zkus ty, Luboši, zkus to ty. Jo, Luboš už má praxi. To je rychlost, co ty král. Ještě jednou, hej, já ti to spočítám, jo. Tak jo, teď to nestihnu ani spočítat. Ne, tak tam hoď to tam. Když to tam je, už to vyndávám. No, tak to vyndej. Už to mám vyndaný. No, teď to tam, a ti řeknu, že tam máš hodit, jo. A otoč to, víš co, otoč to. Ne, otoč to. Otoč to. Otoč tu flašku. Tak já už to nejde vyndat. Tak, no, ale nestrkej to tam. A ti řeknu. Ty jsi tak čura. Dej to. To nejde. Dobrý, tak, ale ti řeknu, otoč tu flašku. Já to otoč tu, ne, otoč tu flašku. Otoč tu. No, jo, je to. Ne, ty nebyle, takhle jí zmuchláš. Ty jsi čurák. Počkej, takhle to dej. No, ty jsi fakt kokos. Ty nebyl asi docela. Hej, vyndej to, prosím tě. Ty to nemůžu vyndat nebo co, ty vole. Víč, on to otočil. Teď to nejde, vole. Tak zlo. Hej, čurák. Nesmí to jak čurák, ty vole. Čumak nejde, ty vole, a je venku. No, tak dělej, a já ti řeknu. Tak dělej, 3, 2, 1, teď. Kurva, on to otočil. Ale už bude venku. Už jsem to otočil, Božku, jo. Už bude pryč. Hej, on nechce znát. Pojď tatínko. A je venku. Ještě ty vole, není. Kurva zase. A je venku. Jo, já ti řeknu. To je hodně pomalý. 20 vteřin. Jenom jo, tady se zlepší, víš co. Tak znova. Počkej, já ti řeknu. No když nebudu mít za 5 vteřin, tak nekončím. Tak jo, mám ještě 12 minut filmu. Je. Tak no, dobrý, jsi debil zase. Tak já to dám znova. No. Tak tyhle, tak počkej. No, ty to ani nevyndáš, tyko. Ne, teďko ne, tak já tam hodím, ne. To mi dej, ne. Když to hodím zpátky. Teď to musíš vyndat už. Takhle udělám to na kameru. Ne, teď to vyndej. To nebaví už. A ti řeknu, no, kolik. No. No, 30 vteřin. Teď to bylo, ty jsi to počítal, jo. No, tak počkej, ti řeknu. 200 vteřin to stihnu. Teď. Do píči, pojď. Pojď, 5 vteřin. 5, tak na to se. Ne, ještě jedno to nebaví. Ještě jedno to si. Tak to si stej. Ne, ty. Tak no, tak jo. 3, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Je, to zůstal pět. Jsi debil. To bylo hodně pomalý. Už to zůstal pět. 6, 7 vteřin. Teď ty. Tak jo. Já to nebudu natáčet. Natáčí to. To bude teda hodinu. To bude vařit. Už to natáčí. Ne, teď to neplatí. A můžu už, od kdy to mám počítat? No, až potom ne. Když to bliká, jak to natáčí, jo. No. Pan Špuntík, to byla. Pan Špuntík. To pěkný země. Tak říkej, no. To bude na 0, víš co, 20 třeba na tak. No teď už to tam bylo. Tak to dáš tam vezna. 5, 4,
3. Natáčí to. 2, 1 teď. Ale co, toč? Já jsem byl natáčel tamto. Já nevím, kolik to začalo, víš co. Hej kámo, to Vždy to trvá 10 vteřin. Jo. No, To je teda 15, krát. To jsem jak ty, víš co. 13 vteřin. No, ty jsi měl poprý 20, víš co. No. Teď. Já jsem to nedal na 0. To je vadí. No, už jsem to zapomněl. Když se otočili, píčo. No, tak tam vítá. A je, on si tam zasek. On si tam zasek. Budem, ne? Už je. Tady, měl jsi to. No, tak to už máš dobrých 25 vteřin, víš Tak co? no.